svým svým kvalbom, mraky různej cajku měl. Od cylindrů přes ponučošky k lampám indickým. Večer, když se smrklo, nalil do všech petrolej a pozoroval, jestli z nějaký nevychází dejm. On na knoty a různy jeli, zvlášť na krabičku od firmy Green Brothers, co mají hada na víčku. Předpisy měl za ty léta služby v malíčku, od Vajglu a Petráku měl cítit pravičku. Jo, to i ve svým strážním domku číslo 25 hlídal tunel za zatáčkou dobrých 15 let. Jednou týdně proviant mu házel brzda s Joe a mašin fíleč vaňháků krabici objemnou. Občas mu Joe hodil dopis známkou lepenej, tomu psával z New Yorku jsem nepovedenej. 15 let ho neviděl a bručel vem ho děs, netušil, že hodně brzy uvidí ho zas. Perfektní tóny, na trati ho každej takhle znal, večerní zvony, podle něj si padrašteloval. Perfektní tóny, na semafor symfonii hrál, když vítr tóny, do uší mu lehký šeptal.